Praze skončily tramvaje T6 A5, Brno se dočká nové tramvajové trati do Komárova a také v sobotu můžeme očekávat dopravní nostalgii v Brně, čili pojedou ty nejlepší historické vozy. Vítejte u dalších Šoto zpráv. Zdravím všechny Šotouše a Šotouškyně, mé jméno je Šotouš Davos. Vítejte. Jdeme na to. Jak si můžete již všimnout, nebo jak jste si určitě všimli, pokud to teďka sledují Pražáci, tak vám musím oznámit, nebo vy jste to možná viděli v sobotu 19. června. Právě v ten den se stal pro Prahu osudný, protože po víc jak čtvrt století skončil provoz tramvají typu T6 A5. Ano, jak jistě všichni jistě známe, tyhle tramvaje jsou a byly a budou jedny z nejhezčích, co Praha kdy provozovala, protože v letech 1996 až 2021, jako to je docela hodně dlouhá doba a navíc v těch letech, kdy měla Praha 150 vozů T6 A5, tak byla největším provozovatelem tady těchto tramvají v České republice. Tramvaje jsou ještě, tyto tramvaje vlastně v Brně, šaliny jsou k vidění ještě v Brně, že jo, máme ještě i brněnské modely T6 A5, ale ty jsou takový jako, že nemají ten typický zvuk výzbroje TV14, jak to má Praha, ale mají prostě ten normální jako to naše KTčko RN2, tak má, že jo. A dále hlavně jsou jiný dveře, že jo, jakože zatímco ty brněnské dveře mají takový ty dveře, co mají tramvaje Tatra T3R, tak pražské T6ky ty mají prostě od dodání, že jo. No a vlastně jako mrzí mě, že Praha odstavila tady tyhle vozy, protože pro mě to byl docela luxus, já když jsem byl jako malej v Praze, tak jsem se tím svezl a musím říct, že jako nic hezčího už Praha prostě vyrobit nemohla, protože tohle je fakt jedna z nejhezčích tramvají, co kdy jezdilo v Praze. Dále můžeme tyhle vozy, teď už se jich Praha definitivně zbavila, dále můžeme vidět v Brně, potom co nám dodali jakože 20 těchto vozů, tak se plánuje provozovat v těch Tatra T6 A5 50, z toho 20 brněnských a 30 pražských. Dále ještě jsou k vidění ještě pár kusů v Ostravě, ty nejstarší pak v Bratislavě a dokonce i ty pražské modely taky. Pak ty nejstarší ještě i v Košicích a dokonce ještě pokud chcete jít na východ, tak se koukněte i do Charkova a do Kyjeva. Tam je taky najdete. V Kyjevě najdete v té červenokrémové podobě, což se mi jako moc na ty tramvaje nehodí a jako nelíbí se mi to. A v Charkově najdete v té pražské podobě. Což je vlastně super, že jo? Takže to je trošku k té historii. A vlastně jak to probíhalo? V Praze vlastně 19.6. projel od Čechova náměstí na čtyřce ve směru na Špejchar, projížděl konvoj takzvaných 6 T6-ek. A vlastně, milí Pražáci, netruchlete. Praha si nechá ty vozy 8601, 8702 a 8750. Vlastně 8702 tenhle vůz Praha má, protože to je muzejní, jo. Ale jako další vozy 8601 a 8750 taková, protože to jsou fakt jako unikáty pro tu Prahu. A vlastně, co jsem dneska četl, tak tyhle vozy 8601, 8750, nebo nevím jaké to už to psal, ale říkali, že by to měl provozovat na lince 1, tak uvidíme, protože to už taky je docela dávná doba, že Praha vlastně už nechce provozovat retro linku 23, nebo co, jakože bylo podána stížnost na magistrát, nebo to, tak
uvidíme, jak uvidíme teda, co s tím bude, protože 23 je pro mě zvlášť, jako já moc do Prahy nejezdím, ale když se koukám na ty příspěvky a na ty vozy, to je opravdu něco, to je opravdu přechod do prostě jiný dimenze, jako to je úplně retro. Já když třeba jezdím v Brně těma T3-kama, co máme ještě, tak je to docela jako přechod do socialismu. To je prostě ty T3-ky a T6-ky a hlavně ty naše brněcké K2-ky, i když jak vymírají, tak jako pro mě budou nesmrtelný a navíc pro mě budou navždy v srdci. A vlastně platí jedno přísloví takové šotoušské, které zveřejnil jeden šotouš, kdo v srdcích žije, neumírá. Jdeme dál. V sobotu 26. června 2021, ano, slyšíte dobře, proběhne v Brně další dopravní nostalgie. Víte, doufám, co to znamená, že jo? Pro někteří šotouši to ví, a pokud tady jsou ti začáteční šotouši, no prostě ti, co to vůbec neví, tak vám to vysvětlím. Dopravní nostalgie je den, kdy se po brněnských ulicích, a zvlášť jakože ve všech ulicích Česka, že jo, ale hlavně v Brně, prohání ty nejlepší stroje, které kdy v minulosti jezdily. Čili vlastně uvidíte třeba parní tramvaj Karolín, nebo taky dřeváka se vyračení číslem 97, vypraveného z technického muzea v Brně, což vlastně tam je i ta Karolín, že jo. Pak uvidíte plecháča a vlastně plecháča a ještě další ty dřeváky, že jo, s těmi vlečnými vozy. No a na scénu pro milovníky tramvaj Tatra se podívá i Tatra K2 1123 a T2 Sputnik 1435. Takže pokud máte rádi Sputnik, tak se můžete tím svést. Samozřejmě bohužel musím zklamat některý fanoušky T3, T3 1525 tam bohužel nebude. Nevím proč, ale dopravní podnik města Brna ji nejmenoval do seznamu těch vozidel, co tam budou. Z autobusu tam bude Škoda 706 RO a 706 RTO, Karosa Ash M11 a Icarus 280 a další. A z trolejbusu tam bude Škoda 9TR, Škoda T11 a retrobus Škoda 15TR 3502. Takže program na tu dopravní nostalgii je nabitej, takže v sobotu 26.6. pokud budete mít čas, tak se přijďte podívat, budu tam i já. A máme tady to, na co jsme nejvíc asi a na co jsme nejdéle čekali. Pro lidi, co žijou v Komárově, tak pro mě se dostane lepší spojení. Ano, je tomu tak. Od 1. července tohoto roku, a vlastně je to už definitivní datum, po necelých třech letech a čtyřech měsících, teď nevím, se otevírá tramvajová trať do Komárova. Vlastně tramvajová trať bude přemístěna na ulici Plotní. Takže už jenom nějaký týden, možná dva, a za chvilku lidi můžete jet tramvají do Komárova. Už žádné objížďky ucpaným Dornichem na 50 nebo na 40. Už prostě jenom klasická 12. Samozřejmě ti, co mají třeba u domu, jakože tu zastávku Komárov, jakože zastávku pro autobusy a nechce se jim šlapat ze smyčky, tak chcete 50, ale bohužel vás budu muset zklamat. Dopravní podnik města Brna měl teďka onehna školení nějaký a tam zaznělo, že
že linka 50, která jezdí v úseku Bystrc ZOO, hlavní nádraží, by měla být zkrácena. A to jakože pouze do zastávky Komárov. Jestli tomu tak, to nevím, ale spolužák ve škole mi to teďka říkal, myslím, že předevčíra mi to říkal, jako to. A trať do Komárova. Dámy a pánové, já jsem se na to byl podívat v pátek, minulý týden jsem se byl podívat v pátek na tu trať do Komárova a teda jako vypadá to hustě. A já jsem šel ten úsek, jakoby od Baňkovky jsem šel ten úsek a jak je přechod mezi ulicema na křižovatce Plotný opuštěná, tak právě že tam jsem se musel dostat jinudy, protože nefungovaly semafory za prvý. A za druhý ten provoz byl tak silný, že jako kdyby tam skočilo malý dítě, tak jako to by ještě víc zkomplikovalo tu dopravu. Nicméně, tramvaj Vatr do Komárova vypadá dobře, dodělává se zastávka železniční a taktéž se dodělává i vlastně zůstane zastávka Konopná. Takže vlastně to a byla zrekonstruovaná i tramvajová smyčka v Komárově, takže super. Takže vlastně od 1. července si můžete těšit na novou trať do Komárova a současně i na nové video, které vlastně z ní natočím. Takže to bude super. Milí šotoušové a šotouškyně, myslím, že přichází prázdniny 2021 a s ním také spojené některé dopravní uzavírky. Pojďme si některé představit. Právě tady mám server dopravního podniku města Brna, tak jdeme na to. Organizace provozu na linkách MHD od 1. července. Linky 1 až 84 pojedou podle jízdních řádů pro pracovní, tedy pro prázdniny. Školní autobusové linky Eš 85 až Eš 88 a školní spoje na autobusových linkách 52, 54, 65 a 70 budou mimo provoz. Obnovuje se taky provoz do Komárova, to už jsem říkal, a hlavně to jsem teďka zapomněl dodat, linka 9 se vrací opět do svého původního úseku do Juliánova. Ovšem plný úsek Lesná Juliánov se obnoví až v září, protože na Lesné probíhá stále rekonstrukce té vozovky, jak jistě všichni víme, že z Lesné byl brněnský Charkov, takzvaný. No. Výluka tramvají do Starého Lískovce, druhá etapa. Vzhledem k pokračující rekonstrukci tramvajové trati do Starého Lískovce bude v letních prázdninách vyloučen provoz tramvají již od zastávek Cetinska a Celní. Jaký 68 budou odpojeny do smyčky ústředních zbytov náhradní dopravu zajistí kivadlová tramvajová linka 7, úseku hlavní nádraží Cetinská a prodloužené autobusové linky X6, X8 a 61. Dámy a pánové, tak jsme se toho dočkali. Linka 7 bude opět v provozu, ale jenom v kivadlově. Jestli ji zavedu zase normálně, tak to si mám na co, tak to nevím, ale mám se na co těšit. No. Dámy a pánové, tady ještě pro trolejbusáky si ještě posunu takhle stativ, na tom se nebude vadit. Lepší. Z důvodu rekonstrukce inženýrských sítí budou pro veškerou dopravu uzavřena ulice Tuřanka. Provoz linky 31 zajistí autobusy, které pojedou v úseku Blárska, Krejčího odkolem přes zastávku Slatina sídliště. Částečnou náhradní dopravu zajistí autobusová linka X31 v trase hlavní nádraží Žlipská Slatina nádraží. Linka 78 bude v úseku Slatina rozcestí Žipská odklonila přes zastávku Vozovna Slatina. V průběhu léta se dále předpokládá částečná uzavírka silnice mezi Slatinou a Šlapanicí. Změna se dotkne linek 31 a N96. Podrobnosti budou zveřejněny. Dámy a pánové, takže silnice do Šlapanice uzavírá. Takže budou prostě linka 31 nepojede do Šlapanic, protože se předpokládá, že se bude rekonstruovat i tak silnice do Šlapanic. I tady v dezolátním stavu, takže dámy a pánové, ještě čas si vychodit nějaký ty vozy, protože už budou k mání.
jakože trolejbusy na lince 31, ještě tam jeďte, dokud je to možné, protože opravdu nějak začne rekonstrukce. Aspoň mi to tak říkal jeden šokol. Pokud to byla brněnská šalinka, tak tě zdraví. Dobře. O prodlouženém víkendu 3. až 6. července proběhne úplná výluka tramvají u Semilasa. Linka 1 bude ukončena před křižovatkou. Linka 6 pojede z České odklonem do smyčky Červinkova. Od středy 7. července 2021 pak pojedou linky 1 a 6 ke Královopolskému nádraží a náhradní dopravu v úseku Semilasov. Zastávka mezi křižovatkami ulici Havlišovou a Boženy Němcové, Řečkovice zajistí tramvajová linka X1. Takže se možná po prázdninách opět podíváme do Komárova. Super. Dámy a pánové, bude ukončena výluka autobusů v Bosonohách, linka X8, a po ukončení výluky tramvají do Starého Liskovce obnovená linka 69 pojede opět přes zastávku Hoštická do smyčky Bosonohy. Konečná zastávka linky 40 Univerzitní kampus Sever ponese nově název Studentská. Are you kidding me? Dojde také k přejmenování zastávek autobusové nádraží a Zvonařka. Podrobnosti budou uvedeny v textu v obnovení provozu tramvají do Komárova. Jsem zvědav, co to teda přinese za přejmenování, protože už jedno jsme tady přejmenování autobusových zastávek měli, jako i Praha to měla po tom, co se rozpad komunismus, tak jako jsem zvědav, jak to teda přejmenujou, ale OK. Bude obnoven provoz sezónní historické tramvajové linky H4. Linka bude v provozu vždy v nepracovních dnech. Bude obnoven provoz sezónní minibusové linky 80 v trase Česká Hrad Špilberg. Linka bude v provozu vždy v pátek, sobotu a v neděli. A odjezdy, to si nastudujte sami, protože 9.30, 13.30 a 17.30 se zastaví Česká. 9.37, 13.37 a 17.37 od Hradu Špilberg. Provoz linek H4 a 80 se předpokládá do 28. září 2021 státní svátek. Více podrobností a tady ty další výluky najdete na webu dopravního podniku města Brna, tedy na dpmb.cz. Já vám děkuji za zhlédnutí tohoto videa, jestli se vám video líbilo, dejte like, napište komentář a pokud nechcete zmeškat některé další videa ode mě, tak klikněte na tlačítko odběr. A jakože pokud chcete vidět víc videí, že? A pokud nechcete, aby vám něco uniklo zase víc ode mě, tak klikněte na zvoneček, což je hned vedle tlačítka odběr. Tak jo, mějte se hezky, užívejte si, za chvilku začínají prázdniny a já asi vlastně, dámy a pánové, nedávno jsem dosáhl hranice 100 odběratelů, takže moc vám za to děkuju. Tak mi ještě napište do komentářů, jaký speciál bych mohl natočit. Vím, že už se tady míhl speciál u Líšeňský rychlodráhy, se tady míhnul speciál, že bych mohl natočit čocení u rychlový hybky Ostravská. A jeden spolužák taky šoto už mi říkal, že toto, že bych mohl natočit jako třeba celý ten průjezd z Židovského hřbitova na Mivku. Takže pište nápady a hlavně pište ještě, na jakou další rychlodráhu bych mohl jít. Nevím, jestli to stihnu do prázdnin, ale pokud nestínu točit rychlodráhy do prázdnin, tak třeba v nové šoto sezóně to uvidíte. No, v nové šoto sezóně to třeba bude víc. Více v další informace, která bude o prázdninách. Tak jo, mějte se hezky, užívejte si a zase někdy příště. Ahoj!